V aktuální sázkové nabídce jsou spolufavority do stěhu Urban Joy a Changing Guard 3:1. Za nimi Vion 4,5, Krasava 6,5, Vegodan. V tomto okamžiku byl dnešní sedmý dostih, cena Arnirovi na třetí kategorie na 2400 metrů odstartován. Po startu jde razantně na čelo z vnějšího startovního boxu Baržan Murzabájev s Changing Guardem. Na druhé pozici začíná Vion, třetí na bariéře Urban Joy, čtvrtá Krasava. Dále ve středu pole na páté a šesté pozici Angostura a Vego Dancing. Vzadu pole pak dvojice Orfanta a Isiris. A kteří míří na protilehlou rovinu do mety, nebo na metu 1800 metrů v čele dostihu, teď už s náskokem zhruba pěti délek. Changing Guard, spolufavorit dostihu ze stáje Joli v sedle s jockeyem Boržanem Murzabájevem. Na druhé pozici Vion, reprezentant stáje Orling, kterého vede jockeyka Martina Havelková a snaží se korigovat jeho rychlost a chtivost. Vion by se rád dotáhl na Changing Guarda, jockeyka má jiný plán. Na třetí pozici pak následuje Urban Joy ze stáje Lokotrans s Milanem Zatloukalem, průběžně čtvrtá je Krasava ze stáje Stanislav Kudáček s Janem Rájou. Na páté pozici cválá Angostura, také reprezentant stáje Lokotrans, stejně jako Urban Joy, v sedle Angostury Martin Laube. Na šesté pozici třetí zástupce růžových barev Vego Dancing s Janem Wernerem, předposlední je potom Isiris ze stáje Gabriela Trachtová s Jaromírem Šafářem a spolu s Isirisem pole uzavírá debitantka Orfanta ze stáje dostihová stáj Dolní Moravice v sedle Jiřina Andrésová. Do cíle kilometr, koně už jsou ve druhé části, ve druhé polovině dostihu a Baržan Murzabájev malinko zvolnil a dostali se k němu soupeři. Teď se Vion posouvá na úroveň Changing Guarda, na třetí pozici stále Urban Joy, je tam ale také Angostura a mezi nimi Krasava. Dále zbylá trojice ve složení Vego Dancing, Isiris a Orfanta. Koně v cílové rovině posledních 500 metrů do finiše. Na bariéře je to stále Changing Guard už pod pobídkami svého jockeye, zatímco středem dráhy akceleruje Vion, za ním také útočí Krasava a Urban Joy. Posledních 300 metrů do cíle Vion, Krasava, Urban Joy v boji o první tři pozice. Na bariéře v tempu čtvrtý Changing Guard a blíží se tam ještě debitantka Orfanta. Teď se ale dostala do čela Krasava, která má délku náskoku. Za Krasavou pak bojují Urban Joy a Vion, ale Krasava se stane vítězkou tohoto dostihu. Krasava vítězí na druhém místě Urban Joy, na třetím Vion, čtvrté místo pro debitantku Orfantu a pátý Changing Guard. Viděli jsme dnešní sedmý dostih, kterým byla cena Arny. Zatím neoficiálně v tomto dostihu zvítězila klisna číslo 3. Krasava, zástupkyně stáje Stanislav Kudáček, která tady dominovala i při svém druhém startu v kariéře, v sedle byl žokej Jan Rája. Prosím.